A všichni, vítám vás u nového videa. Momentální chvíle je to trošičku netradiční, protože je to vlastně poprvé, co streamuju a zároveň to točím na, za účelem vydání na YouTube. A je to z toho důvodu, že jsem se rozhodl z minuty na minutu, co bude dál. Včera jsem měl Instagramový stream a říkal jsem tam nějaký podstatné věci. A chci to udělat takhle i na Twitchi a na YouTube, abyste o tom byli obeznámeni, co a jak bude dál. Já jsem vždycky mě bavili pohodáři. Jo, o tom žádná, to je prostě tak. V momentální chvíli mám i nějaký nějaké priority, které chci upřednostňovat. A jdeme o to, uh, že od dnešního dne s promutím nebo to řekneme slušně, kašlu na cokoliv, co já nebudu chtít dělat, tak to nebudu dělat. Momentální chvíli budu streamovat to, co já budu chtít. To, co já budu prostě chtít dělat, tak budu jednoduše dělat. Uh, jestliže mě někdo bude táhat do RPčka, bude po mně chtít věci, které já nebudu chtít dělat, tak se vzepřu a řeknu, že ne. Je to hazard a je to, je to víceméně hodně o čase, kdy mě vyhodí. Jo, je to prostě tak. A bude to víceméně správně, jo, že mě vyhodí, protože furt je to největší RP server velo on, kde dle nějakých názorů by se to potit mělo, ale já to potit už nehodlám. Takže momentálně chvíli to uděláme takhle. <coughs> Budeme stále RPit, budu se snažit udělat to příjemný jak tomu zboru, tak i mě. Co se týče pohodářů, jo, teď mluvím celou dobu o pohodářích, velo on, o LSSD. Budu tam chtít zůstat, v tu chvíli, co mi to nebude umožňovat prostě tam zůstat, tak mě buď mě vyhodí, nebo odejdu sám. V tu chvíli, co mě vyhodí, nebo odejdu sám, mám v plánu přestoupit k LSPD. E, Jediný co, tak doufám, že moje OOC vztahy budou stále stejný a že se na tom nic nezmění. Takže tak, to jsem vám chtěl říct. Od dnešního dne přestáváme streamovat jenom RPčko, chci streamovat o dost, jiný, o dost víc jiných her, chci se vydat uh, na tu cestu, že prostě buď to vyjde, nebo to nevíde. Jo, jako that's all. Já jako by jsem si užil tu etapu toho, že vlastně užil jsem si ten famous moment, když to řeknu blbě, uh, užil jsem si to, že jsem měl tu čest být v top 25 z SK streamers dvakrát, což jako nevím, ale neznám já osobně minimálně neznám někoho, komu by bylo uh, v tu dobu vlastně 15, jo, když já jsem poprvé hitnul to 25 CZSK, tak mi bylo 15 a teď po druhý 16. A já jsem si to neskutečně užil. A na můj věk si myslím, že je to až špatný, jakoby. A musel jsem si projít věcmi, které nebyly úplně příjemné. Co se týče i tady toho, dostával jsem za to zjeba, že mi to leze na, uh, jakoby na hlavu a tak. Yes, děkuji, děkuji moc, čete, za já vám taky dávám velký srdíčko. Jo, tady ta zamínka myšla z toho dvodu, že já nechci skončit se streamováním a s YouTubem. protože mi to přijde i vůči vám nespravedlivý a mě by to chybělo. Jo, já si myslím, že za ten, za chvíli to bude rok, tak jsem si vybudoval komunitu, kterou mám fakt rád. Jo, fakt ji mám rád a nechci jí opustit. A to můžu udělat jenom tehdy, kdy budu dělat to, co mě fakt bude bavit. A jo, už kolikrát vy jste viděli, i když já to nemám rád a snažím se to skrývat, tak na tom streamu to nejde skrývat prostě. A na YouTube jakž tak jo. Ale tím, že streamuju, tak ty emoce jdou ven a kolikrát jste mi psali, že nebuď z toho smutnej, a nic si z toho nedělej a tady ty typy jakoby komentářů, tady ty typy zpráv. A já si říkám, wtf? já nemůžu být smutnej z videohry. Jako halo, já nechci být smutný z video hry. Jo, jako, jo, nepočítám je rage, jo, rage je tady budou celou dobu mezi náma. Ale z videohry, WTF prostě. No, takže tak, to jsem vám chtěl prostě říct, že já nechci prožívat to, že budu smutný z videohry, protože mi to je úplně ujetá věc a jestli to takhle někdo má, tak sorry, ale není to zdravý prostě. Není zdravý se za zakompen 24-7 a dělat si z toho velkou hlavu. A kolikrát já jsem to měl, já jsem si z toho dělal prostě něco, snažil jsem se napravovat věci, které jsou úplně zbytečné. Jo, jako furt je to vzkaz pro všechny, co hrajou jakoukoliv videohru a nejenom RPG, Není to reálný život není to reálný život, tak to neberte jako reálný život. Nebuďte z toho smutný, kdykoliv to můžete vypnout, kdykoliv můžete jít dělat cokoliv jiného. RPčko je tady v tom blbý, že vás to pohltí a myslíte si, že jste v tom reálném životě. A to je hrozný. Jo, když si vezmu kolikrát, já znám lidi, kteří jsou fakt úplně přepocený a RPčko je jejich reálný život. Oni ráno vstanou, jdou do práce, vrátí se z práce a první co udělají, zapnou RPčko a jsou tam až do noci. Potom jdou zase spát, probudí se, jdou do práce a zase tam jsou až do noci. Kam je to nezdravý, já jsem to měl takhle, taky. Já jsem o koronu, prostě dobrý, to ne, to je blbý příklad, ale já jsem ráno vstal, šel jsem do školy, vrátil jsem se ze školy a jediný, co jsem dělal, tak jsem celou dobu hrál. Neměl jsem vůbec žádný sociální život. A je to špatně, kámo. To je brutálně špatně. Mluvíš o Márovi. Samozřejmě, je něco jiného, pokud je to streamer, youtuber, jednoduše člověk, který se tím živí. Jakýkoliv člověk, který se tím živí, tak je to jeho prostě práce. Samozřejmě, jak můžete vidět i u Máry, tak Mára taky nestream, není zatím tím kompem každý den. Má vyhrazený čas pro svého syna, pro svou ženu. Je to, je to krásný, že si to dokáže takhle prostě změnit. Takže tak, to jsem vám chtěl říct. A Jo, ve finále mám vás fakt všechny rád, neskutečně, a jsem rád, že tady můžu bejt a to, že tady jsem, plno z vás to neví, protože mě prostě neznalo. Jo, mě přemlouvalo několik lidí, ať zapnu stream, ať zkusím prostě zapnout stream. A já že. Hej kámo, já nevím prostě, jakože. Nevím, jestli se na to cítím a. On. On, jo, zapni to. No, tak ke mně přišli nějaký lidi hned prostě. Jsem byl úplně šťastný z toho. Přišli za mnou, jestli nechci pomoct tím a já, OK, já se v tom vůbec neorientuju. Tak mi pomohli, všechno mi nastavili, fakt jako skvělý to bylo. Zapl jsem první stream a bylo tam nějakých 150 lidí. A těch 150 lidí, když jsem tam viděl, tak jsem si řekl, what? Co to je prostě? A vy jste tam byli. A jakože, a postupem časem to rostlo, rostlo, rostlo a dostali jsme se na čísla, které já jsem v životě nevěděl, že budu mít. Jo, je to cool. Jo a core pro mě, fakt jako pro, jak mě plno lidí nazývá, pro kida. Jo, jako je to tak, jo, furt jako není mi 18 a furt jsem takovej, jako mladý a je to neskutečně hustý pro mě. A jako jo, prostě je to skvělý. Je to fakt krásný pocit, jako by si říct, že vás mám a že můžu jakoby se prostě odreagovat. Je to cool. Já chci někdy brečet z RPčka, protože mě pomluvají jen kvůli jménu a nebaví mě to. A je to tak? Kámo, jo, já vím, je to hrozně těžký, je to fakt těžký pro, ně, pro některý lidi, ale já vám to chci říct, já RPčko hraju přes čtyři roky. A až tady po těch čtyřech letech reálně, jsem si uvědomil, že je to fakt jenom post hra. Jo, je to, je to hrozně složitý, ale jo, fakt si to uvědomte, že když to nechcete hrát, tak ano, je to těžký, ale pojďte to vypnout prostě, pojďte se odreagovat, jo, máte x, věřím v to, že i jako lidi, který, je to hrozný, nemají kamarády, tak se dokážou najít, jo, myslím si to. A já když si vezmu, že já jsem hrozně rád za to, že jsem v roce 2023, tak jsem hodně omezil RPčko a prožil jsem neskutečně skvělých zážitků. Díky tomu, že já teď, teď jak jsem měl pauzy, jak byl prostě tři streamy do měsíce, byl to zase kvůli tomu, že jsem měl Irel život, Irel jsem někoho potkal a jsem hrozně šťastný, že jsem tu osobu potkal a že s ní můžu být. A zase musel jsem omezit RPčku a prostě, když mě na z toho RPčka, tak to vypnu a jdu do Jo, prostě vypnu tu RPčku a jdu pryč. A pokud je pozdě večer a už se mi nikam nechce, že jsem línej prostě, tak jdu za klukama na Discord a pokud s nima a nebo si s nima zahraju. Jo, prostě, berte to tak, že fakt to nemůžete brát jako o, jako život. Takže tak, jo, to je něco jakoby pro mě, co se týče, co se týče tady toho, jo. Takže finální verze toho, neskutečně jsem rád, že jsem, že tady můžu bejt, díky vám. Děkuju vám. Neuvěřitelně jste mi několikrát zvedli náladu, ať to byla jakákoliv jiná podpora, do které spadají. Zprávy, edity, e, storíčka, fotky, všechno. Všechno tohle to spadá do mý podpory, díky který já to dělám. Reálně, lidi si myslí, že to dělám pro peníze. Nebudu lhát e, na můj věk, co se týče financí, tak je toho dost. Jo, to nebudu lhát, nechci jakoby nic říkat. Je to až Proufám si říct nezdraví. A nějaký lidi si myslí, že to dělám stále pro peníze. Z logického myšlení. Kdybych to dělal pro peníze, tak už mám prostě jako, víš co, už to nedělám, protože za tu dobu jsem si vydělal dost a nepotřeboval bych furt to toho rejžovat. Reálně, a já už jsem to i říkal několikrát, já to dělám díky vám a kvůli vám. Jo, kdybych já měl zapnout stream nebo točit a viděl bych, že z toho mám, jo, třeba jako, je to hrozný příklad, třeba jako Šopalek Adel, jo. Šopalek Adel točí, nebo nevím jestli stále, ale točí a dostává hrozný hate, ale má z toho peníze jak svině. A teď já si to vezmu. Kdybych z toho dostával vole, nevím, 400k prostě za měsíc a dostal neustále každý den hate od x lidí a viděl bych, že mě x lidí nenávidí, Abych to nedělal. Jo, já nemám rád, když se lidi o mě myslí špatné věci. Samozřejmě, jsou tady lidi, kteří mě nemají rádi, což je pravda. Bohužel, prostě, myslím si, že každý, kdo točí, streamuje a dělá cokoliv jiného, tak má nějaký lidi, kteří ho nemají rádi, mě to mrzí, ale nic s tím neudělám. A zase, je to internet a ty lidi, co mě nemají rádi, tak Irel jsem mi v životě neviděl a jejich názor mi může být úplně, Jo, mě psal nedávno bývalý člen mého týmu, že mu někdo psal, že je to prostě, nevím, nějak mu nadával a potom mu nějak i vyhrožoval, že mu někdo psal prostě hnusný zprávy, ne za vyhrožoval, ale že mu psal fakt hnusný zprávy, které ani mě se nelíbily. A já jsem si řekl, napiš mu na to prostě XD nebo to ignoruje Jo, toho člověka v životě nepotkáš a může ti být úplně jeho názor. Je to tak. Takže tak, omlouvám se, že to tady takhle hrotím, ale chtěl jsem vám to říct rovnou, protože jsem rád, když vy jste informováni o něčem, co já vám chci prostě sdělit, protože chci sdílet nějaký svoje pocity k sem k vám a aby vy jste věděli, co vlastně, pokud mě budete nadále sledovat, tak co vás vlastně bude čekat. Jo, lidi, kteří si myslí, že budu stále potit RP, kteří si myslí, že za tím RPčkem budu 24-7, bla, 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 nebude to tak, nemusíte mě sledovat, jestli nechcete. Od dnešního dne my už jsou, už mi to radilo víc streamerů, ať to byl Kelvin, ať to byl Cuky, kdokoliv jiný, nebo i Marvex, tak mi radili vy jste na čísla a měli pravdu. Já jsem si tu svůj etapu užil a čísla už nechci hantit. Teď chci hantit prostě to, co mě baví. That's all. Takže tak, já jsem vám řekl, co vás čeká a to je všechno víceméně, jako. Jako takhle. Jo, třeba Dixe. Já Dixe totálně nenávidím, ale ale hrozně moc bych chtěl. Hrozně moc bych chtěl. Víte, co bych chtěl hrozně? Já bych si chtěl koupit nějakej hadr, leštidlo a naleštit mu plešku. Hej, to bych hrozně chtěl. Ale já vím, že v tu chvíli, co se uvidím Dixe, tak on mě ostříhá na holu a to já nechci. Takže tak, ale mám ho rád, jako by jo. On si to zase, hej, čumte, co dělá Dix, jo. Když si jediný, co dělá, tak projíždí prostě. Vždycky, když já se napojím k němu do rumky, Vždycky, když já dojdu s ním do vojsů, tak my kecáme. A třeba po deseti minutách, tak co udělá? Proždí moje YouTube videa, moje záznamy. Vyscreenshotuje si každý můj blbej ksik, vole, a dělá z toho mýmy. Ej, je to hrozný. Hej, on udělal tolik mýmů, vole. <laughs> to, je, to je fakt hrozný. Takže, jo, tím, že, vole, já tady, vole, teď 26 minut mluvím, tak tak jako si myslím, že to bude dalších 100 mímů, jo. Okay. A Jim, místo toho, aby Jean mě podpořil, místo to, aby Jean mě, kámo, podpořil, jo. Já tady mluvím o Dexově, ale pojďme, pojďme si ukázat, co dělá Jim, místo toho, aby mě podpořil. Takže buď Dexový mím bude podporovat tím, že si ho dá na starting sun, nebo si to dá na plochu. Jo, jako by... <laughs> Takže, tak no. Takže tak vám to řeknu. Jako, výborně, hele já jsem řekl, co jsem chtěl. Mluvil jsem z patra, hrozně z patra. A to, co jsem tady řekl, tak jsem vymyslel z minuty na minutu, jo, abych byl přímý.